Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Bremusová a je mi ctí dneska představit novou kolekci značky Esqualo. A o čem bude tento díl mimo to, že si představíme startovací kolekci léta 2022? A vidíte, že už nám to léto teda vyloženě najíždí do prodejny. Ale my si povíme něco o trendech, protože každé jaro si povídáme o trendech. Ty se mění, jsou rozdílné, máme takzvané trendy, máme takzvané módní vlny, které nejsou tak rychlé. Takže si povíme, jaký je mezi tím rozdíl, jak sledovat módu a jak ji vlastně vnímat. Hned na začátku jste viděli video tady z té překrásné černobílé kolekce a vy si říkáte, proč to léto pro boha začíná zrovna černobílou. Minulý díl černobílá, teďka černobílá. No, je to proto, protože je to trend. A jaký je to trend, to si povíme za chvilečku. Vložila pár fotek z přehlídek a já si myslím, že je jasné, že trendy nám vycházejí právě z přehlídkových mol a odkudže se berou ty trendy. Módní návrháři reflektují na situaci venku, módní návrháři mají vlastní inspiraci, vlastní svět, proto jsou to vlastně svým způsobem umělci, takže dá se říct, že móda je otisk toho světa venku jakoby na oděv. A má své vlny. Trendy jsou takové ty, co zazáří a rychle spadnou. To jsou často věci, které nosí hlavně mladší populace. Například teď aktuálně jsou to takové ty hodně, hodně krátké crop topy, různé průstřihy tady kolem pasu a tak dále. Je nám úplně jasné, že asi to si do práce úplně nevezmeme a určitě do toho nehodláme investovat několik tisíc korun. Nepotřebujeme to mít v super kvalitě. Když si to chcete užít, tak si to kupte někde úplně fakt za pár korun, protože už další rok to vůbec nebude moderní a bude to prostě, jak se říká, out. Ale módní vlny fungují úplně jinak a módní vlny jsou to, co se vrací nebo má setrvačnost alespoň 3 až 5 let. Jak ta křivka v té módě funguje, je to snadné pochopit, když vám to vysvětlím jakoby na systému, že například letos je první rok, kdy je velkým trendem a jakoby módní vlnou to začíná být papájová, oranžová.
Letos ji budou nosit ženy, které milujou novinky, milujou něco jinak, budou to ty, které to vynesou ven. Další rok a další rok se postupně na to ta populace zvyká. Čtvrtý rok to začne nosit většina. Ten začátek, ty ženy, které milují ty novinky, to už vůbec nezajímá. A vlastně na ulicích se nám vyskytne všude možně papajová a oranžová. A to už víme, že ta módní vlna je u konce a jde dolů, to znamená víme, že ta papájová oranžová už do ní neinvestovat za ty 4 roky, když ji kupujou všichni, už je to vlastně jakoby pryč. Vysvětluji to těm ženám, které ty módní trendy zajímají, které se o to prostě nějakým způsobem je to baví a chtějí vědět něco víc. Samozřejmě na druhé straně můžete říct, mně jsou nějaké módní trendy fuk, já si kupuju to, co se mi líbí, to, co mi sluší. Je to na vás, kolik vás tam je, tolik je k tomu názoru a já si beru od každého něco, to znamená, mám ráda modní trendy, baví mě to sledovat, je to moje náplň také práce, je to část té práce, takže musím to sledovat, ale zároveň samozřejmě vím, že si nemohu dovolit některé odstíny, že mi to moc nesluší a že je pořizovat teda v té nejvyšší kvalitě nebudu, protože by mě to omrzelo prostě za půl roku, by to bylo takzvaně pasé. Takže to jsou takové malé tipy, triky na to, jak si pořizovat módní trendy. To znamená, trend je výstřelek na ty, jakoby zapomeňme, i když se to jmenuje módní trend, tak by se to spíše mělo jmenovat módní vlna, to znamená, ta vlna má nějakou setrvačnost a víme, že i příští rok ještě bude dobíhat, další rok bude dobíhat. A to jsou věci, které se nám vracejí do té módy, například klasické vzory, jako jsou kohouti stopy, glenček a tak dále, ale o tom někdy příště. Tentokrát si představíme takové 3 hlavní proudy, které vlastně do té módy vnikly a mám je teďka za sebou, protože těch módních vln je letošní jaro, léto spoustu. Je možné, že někdy později se budeme věnovat všem naraz, ale uvidíme, jestli na to dostanu prostor, protože je mi jasné, že chcete vidět ty nové kolekce i oblečené, chcete vidět naživo, takže uvidíme, jak se nám to podaří. Teď aktuálně je to černobílá. Černobílá samozřejmě můžete říct, je tady každý rok. Je, ale teď, letos, je prostě absolutně top. Už v minulém díle jste viděli vlastně v trošičku jiném podání, v trošičku jiném pojetí tu černobílou spolu se zářivě středně modrou. A vlastně Eskalo vsadilo na klasiku, ne úplně v takovém tom sitém kontrastu, ale já to takhle přiblížím záměrně ty záda na kameru. Vidíme, že se tam objevují vlastně šedavé podtóny, ta černá je tam ne tak ostrá, ne tak vyzářená. To proto, aby to mohly nosit ženy i třeba letního typu, nejenom ty zimy, kdy jsme si říkali, že když je to moc ostré, tak to sluší především zimám. Skvělý střih, zavinovací šaty, určitě víte, že zavinovací šaty sluší. Je tam rukávek, je tam dlouhá délka, je to výborný materiál na léto, takže už jsme tady opravdu v takových těch vzdušných letních materiálech. No a na mě můžete vidět kraťásky, kraťásky velký comeback, je to opravdu návrat, kdy kraťasy slaví něco, co tu ještě nebylo, asi jako vesty na podzim a v zimě, tak teď to jedou kraťasy a já jsem ráda, protože kolikrát tady ženy chodily a chtěly prostě zakrýt tu partii pod zadečkem, nechtěly ty mikrokraťasy a byl to problém, protože prostě jeden výrobce z 20 dělal kraťasy a nebyl výběr. Takže komu chybí v šatníku kraťasy, tak si letos přijde na své. Od těch sporty teplákových až po eleganci, až po tady tento volnočas, jako vidíte na mě. Když si vezmu podpatečky, může to být lady look. Když k tomu dám takhle tričko, může to působit prostě k teniskám úplně super. Takže těch variací je hodně. Tento print, tento vzor se jmenuje Aloha. Jsou tam tropické listy v té černobílé. Vidíte, že k tomu udělali perfektní tričko, které mě baví, protože má jakoby na sobě ta černá. Ještě takové mírné třpytky, takže je to takové ženské rolované rukávy. Mám na sobě XS-ko, je to volnější, ale vidíte, že k těm kraťáskům to vyloženě pasuje. Takže zase je taková malá rodinka. A my se pojďme podívat na trend číslo 2. Trend číslo 2.
háčkování, háčkované přehozy, přehůzky, prostě všechno, na co si vůbec můžete vzpomenout, od tady těch vestiček až po prostě kabátky s dlouhým rukávem. Háčkované modely jsou letos modní vlnou. Ono to začalo už z lehínka loni, kdo teda tak se v té módě trošku pohybuje nebo se vyzná. Tak už loni jste mohli cítit takové náznaky, že tam to háčkování díky tomu bohostylu vlastně tak proniká. Ale až letos se dostává háčkovaný model, háčkované kabelky a zase opět, nebojte se, budeme mít novinky z řady háčkovaných kabelek opět u nás, takže koukněte určitě na naše stránky www.lagabriela.cz. Již teď je tam mnoho těchto háčkovaných kabelek, takže kdo nechce úplně toto, tak si může dát tento overall hladce proveden s háčkovanou kabelkou a nebo teda použije přehůzek. Určitě jich najdete spoustu v Monary kolekci, protože i Monary vsadilo na různé síťovinky, průsvity a tak dále. No a Esquvalo to udělalo úplně jinak. Je to ženské, je to prostě nádhera. A tady teď vidíte, že jsem spojila vlastně trend číslo 1, který jsme si říkali před chviličkou. Takže modní vlnu černobílé a teď aktuálně modní vlnu háčkovaných kousků. Je tady jak bílá, tak černá, protože já si myslím, že ženy, které milují barvičky, tak si určitě budou potřebovat na léto přehodit ty ruce třeba ráno něčím, aby nezmrzaly, protože my nikdy nevíme, jaké to jaro léto bude. Loni třeba například srpen byl docela studený, takže se pak hodily tyhle ty přehůzky, bundičky a tak dále. A nebo teda zvolíte to, co mám na sobě já. A to pak je varianta taková svěží pomerančová barvička. A nebo teda ta lomená bílá. Já mám na sobě overall, který má ramínkové efekty. Já vám to takto sundám, abyste to viděli. A mohli si představit, že žena, která má ráda tyhle ty obnažené špagetové ruce, ramínka, prostě je to něco jinak, tak ne vždycky je ale příležitost na to jít takto, ale prostě v tom overallu je jí fajn, protože je pružný, dá se v něm hýbat, je to úplně super, tak pak není nic snažšího, než si pořídit ten háčkovaný vršek a prostě si to na ty špagetové ramínka přehodit. Ono to skutečně není tak hřejivé a teplé, takže i kdyby bylo teďka těch 20 stupňů, tak to úplně s přehledem dám. Trošičku zkrácený rukáv do trumpetek, do široka mírně a viděli jste buď ta vestička, anebo takto ten propínací kardigan. Mě to baví moc, protože je to zase nějaký vzruch do té módy, je to něco jiného. Můžete dodat zajímavé šperky, můžete dodat kov, který je víc než aktuální. A to je módní vlna, která samozřejmě prochází módou už delší dobu. Proč je tak skvělá? No, protože to je právě ten kousek, který pak dáte ke všemu. Je to mnohem bezpečnější a lepší, než třeba kupovat ty boty v klasické bílé. Takže ten kof je takový zajímavý. My se samozřejmě dostaneme i k barevným kouskům, ale proč k černobílé nedat teď aktuálně módní barvu, takzvanou orchid? Je to nádherná barvička, vidíte podpatek, který je zajímavě řešený, průsvitný, plastikový. Jsou velmi pohodlné, přestože vypadají teda krásně, že by se řekli, je to jak pro popelku, tak jsou velmi pohodlné. A zase to může být ta barva, která rozzáří tu klasiku v té černobílé variaci. Ale my tady ty boty máme samozřejmě i kvůli dalšímu vzoru, který si představíme a řekneme si, kde tam je ta modní vlna číslo 3, respektive kde se tam nachází ten malinký trendík, který ale teda přichází v tu modní vlnu a řekneme si proč. Takže pojďme do další video a potom si povíme něco o kousku, který je tamhle za mnou. Oh,
posledním třetím trendem, respektive módní vlnou, kterou my vnímáme jako takovou vracející se neustále zpět, je kombinace barev pink a oranžová. Je to neuvěřitelné, ale módní návrháři si velmi oblíbili tuto dvojkombinaci a nás baví taktéž. Akorát tady je teda ještě vsunutá do zelené, bílé, najdete tam všechny možné odstíny, k tomu doplněné perleťové knoflíčky na léze. Nedá se to teda rozepínat, je to opravdu jenom kvůli jakoby výšky, aby vás to opticky trošičku zvýšilo, zeštíhlilo, a vidíme, že mám na sobě vlastně úplně totožný model, akorát když to máte v té černé, vypadá to úplně jinak. Takže je to o vás, zda si spojíte třeba tu sukni dohromady s vrchním dílem a vytvoříte tak šaty, nebo zvolíte rovnou šaty, anebo vlastně zkombinujete takto, jak to mám na sobě já. Vazačka v pase, vlastně vepředu uzlíček, zase kryje trošičku partii bříška, je to prostě chytré. Jak říká jedna naše dobrá duše tady obchodu, tak je to takový ten krycobřich. Určitě se dívá, tak teď se směje. Nás to velmi, velmi baví, protože ten trend je vlastně v té fresh barevnosti. Vidíte, že se nám vrátily šátky do hlavy, to je další kousek, který vlastně můžete nosit pro osvěžení. Ale samozřejmě šátky si můžete dávat na ruku, šátky si můžete dávat na kotník, šátky můžete dávat na kabelku, nebo klasicky teda na krk samozřejmě. Je mnoho míst, kam se šátek dá dát, a nás třeba hodně baví šátky uvázané na džínách. Určitě zase, až se nám dostanou tady do pořadu nějaké džíny, máme tady tyhle ty šátečky, tak vám ukážeme, jak se vlastně dají vázat takhle na stranu nebo kolem dokola. Ale mě baví prostě to, že když máte už třeba sukni z toho materiálu, z toho vzoru, tak si pořídíte takhle šátek a vlastně na černou kabelku přivážete a máte akcent, který to propojuje, spojuje. Je to zábava, je to hra, moda je právě o tom. Takže pesly vzory v tropických printech jsou svěží, zajímavé, je to něco úplně jinak, a tady vidíte vlastně, že se pak dá zkombinovat zase trend číslo dvě s trendem číslo tři, to znamená, máme tady háčkování a máme tady ten pesly vzor kombinace pink a orange, dám to dokupy, vypadá to skvěle. Prostě těch variant je nespočet, neskutečné množství. A já se tady jenom z lehínka zaměřím ještě na zajímavé věci, jako je technická krajka. Pro ty z vás, které už teda jakoby se chtěli dozvědět něco o těch trendech, o těch zajímavějších věcech, co se týká nejenom toho, co mám za sebou, a nejenom popisu oblečení, tak už teďka můžete na www.lagabriela.cz. Třeba vás něco zaujme a objednáte si. Nezapomeňte, že většinou máme od každé velikosti jenom jeden kus, takže některé kousky pak mohou být rychle pryč. Esqualo nemá příliš mnoho zásob na skladě právě z letní kolekce, takže doporučuji se moc dlouho nerozmýšlet, to je jenom takové malé doporučení. Technická krajka. Technická krajka, o co jde? Je to vlastně madeira, která je takhle překrásně, vizuálně, vypadá úplně nádherně, ale proč říkám, že je technická? Protože je pružná, nepokrčí se, a vlastně je to materiál, který je teď do téhle doby jako super, kdo prostě má rád radši funkčnost a hodím na sebe, nežehlím, zbalím do kufru, neřeším, tak technická krajka je úplně ideální záležitost. Takhle v té světlonké barvičce, anebo potom samozřejmě klasika černá, a vy si ty šatičky můžete vytvořit i takto, takže krátká sukně, už znáte určitě u Esqualo, jedna z mála firm dělá kratší sukně, prosím vás, já když mám tu sukni krátkou, tak vy mít krátkou nebudete, protože já mám 1,74 m, mám docela dlouhé nohy, takže já mám všechny tyhle sukně prostě mnohem, mnohem kratší než kolegyňky. Takže na mě úplně nekoukejte s tou délkou. Toto je nádhera. Žabičkování nebo vlastně to gumičkování tady v té partii, takže vyštíhlená partie těla. Volné rukávy, taková Carmen, sexy prostě. Můžete si nechat samozřejmě ramena takto, můžete
je vlastně spustit, takže je to kousek, který mě osobně velmi baví, prostor na šperky. Jestliže se vám líbí více model, který mám na sobě a chtěli byste ho ne v té hladké podobě, ale v té technické krajce, takže i to je možné u nás. Tady vidíte, že my věříme těmto střihům, proto je bereme v několika variantách. Ať už je to teda ta jemně bílá, nebo je to černá, hladká, černá, černá s krajkou, anebo vlastně ještě vzorovaná. Takže 4 modely najdete v tomto jednom střihu. Co je top, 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 tak určitě tyhle ty šaty, zase milovnice materiálu na léto, takových těch nekomplikovaných, definovaný, pás, je to trošičku jakoby zvýšený pás, takže tady, kde my jsme všechny štíhlé, se vám to jakoby nagumičkuje, takže definuje. No a tady už to břiško trošičku jakoby schováváme. Takže nádherný kousek v lomené bílé. Nic za mnou není běleně bílé, to znamená, je to ta lomená bílá, která sluší téměř každému. A určitě ještě si říkáte jako jo, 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 a co ty ramínkové šaty? Ramínkové šaty, to je kouzlo. Jestliže někdo z vás jede na dovolenou, já co vím ze zákaznic, hodně z vás čerpá dovolenou ještě 2 roky dozadu, co jste měli zaplacené, tak určitě to jsou ty šaty, které tam patří, nejenom tam samozřejmě, protože když na to nahodíte právě ty háčkované vrchní díly, tak vlastně můžete nosit i klasicky do města, přestože normálně třeba ramínkové šaty do města nenosíte. Je to o vás, já nevím, kdo všechno je na druhé straně, jestli se rádi odhalujete paže nebo ne. Tam je krása teda opravdu ty vsadky krajkové, ty jsou nádherné. A černá nebo bílá, to už necháme na vás. No a víte, že už mě tlačí čas, že už jsme si toho napovídali dneska také dostatek, takže já vám poděkuji. Jsme velmi, velmi vděční za všechny vaše objednávky. Jestliže si nejste jisti s velikostí, klidně pište nebo volejte. Já vím, že někdy je to složité, ale tady většina věcí je pružných, takže Eskvalo určitě sedí tak, že já osobně jsem 36 a mívám nahoře radši 36 a dole, protože mám užší boky, tak beru zase 34. Takže je to čistě o vás. Já v těch popisech píši, kdyby tam něco bylo třeba z pevnějšího materiálu nebo něco nebylo úplně tak, jak... Nebo si myslím, že je potřeba na to jak upozornit, tak to tam vždycky určitě napíšu. Většina věcí opravdu sedí perfektně. Já jsem teď na sobě měla většinou i XS-ko, takže... Není se třeba obávat toho objednávání, ale když si nejste jisté, tak určitě napište nebo volejte. My bereme telefony hned, jak je to možné. Samozřejmě, když voláte v ten pátek, tak je jasné, že jsme na prodejně, tak někdy to prostě úplně nejde vyhovět všem. Já vám děkuji, že jste. Děkuji, že se na nás díváte, děkuji, že s námi prožíváte tu jarní období. A samozřejmě, že co se týká vědomostí a znalostí, rostete. Mnoho z vás mi přišlo říct, poděkovat, že si vyčistili šatnu, že to provedli, že tu skříň vyvoněli a že z toho mají hned lepší pocit. I já mám skvělý pocit z toho, že jste to provedli, že jste to udělali a teďka už víte, na čem jste a můžete si pořizovat krásně jarní nebo letní kousky do toho šatníku. Šitře s rozmyslem a tak, aby vám dělali radost. Mějte se moc krásně, příští čtvrtek opět v 18:00, móda bez mola s La Caprielou. Naschledanou.